Jsem léčitel Petr Davídek a chtěl bych se vyjádřit k momentální situaci. Toto video natáčím pro internetovou televizi Cesty k sobě a pro moje posluchače. Tak nejprve bych se chtěl vyjádřit k tomu velkému strachu ohledně toho koronaviru. Prosím vás, dávejte si velký pozor, abyste v těchto takzvaných posledních dnech neprojevovali tak velký strach. Od roku 2012 do roku 2022 žijeme v těžkých časech, které jsou nazvány jako poslední dny tohoto světa. Poslední špatný dny. Dny, kde vládne temnota a zlo. A to se blíží definitivně ke konci. Takže někdo si velice přeje, aby se naše vibrace velice ponížily. Proto nesmíte mít strach, blížíme se k tomu konci a je zapotřebí si naši krásnou energii udržet. Ohledně toho koronaviru je dobré vědět, že ze 100% nemocných nakažených nějakých 87% se odléčí doma. Je to nějakých jenom 12-13%, kteří jsou hospitalizováni. Takže dodržujte všechny hygienické návyky a doporučení a také doporučení vlády. Teď je zapotřebí, aby jsme všichni drželi spolu a respektovali se, aby jsme tento vir zahnali. Chci vám ještě říct, že proti koronaviru se dá bránit i mentálně. Samozřejmě je zapotřebí dodržovat všechny hygienické doporučení a nosit masky a zbytečně se nestýkat, aby jsme zdárně zahnali tuto nemoc. Ale teď se chci vrátit k tomu, jak jsem to myslel mentálně. Zkrátka je zapotřebí, abyste si každý řekl. Jsem naprosto přesvědčen, že já a moje rodina, že budeme zdraví. A pak je zapotřebí, abyste tomu 100% věřili a nesmíte mít strach. Funguje to podobně, jako když člověk chodí po hřavých uhlíkách. Když lidi chodí po hřavým uhlí, tak je to až půl metru hluboký a má to až 800 stupňů. A přesto ten člověk se nespálí, což není možný, že jo. Ta kůže na té noze by těch 800 stupňů nezvládla a ty nohy by se musely nutně seškvařit. Ale co se vlastně děje v tom těle? Že se ty nohy neseškvaří. Jeho lidská mentální síla obepne to tělo a mezi těmi nohy a mezi těmi uhlíky vznikne mentální energie, která nepropustí žár a ten člověk se nespálí. A přesně takhle to funguje i proti tomu koronaviru. Ale je tam podmínka, že tomu musíte 100% věřit a nesmíte pochybovat. Mějte toto na mysli a přestaňte se strachovat. A vyměňte strach za obezřetnost. Strach je nejtěžší a nejhlubší a nejtmavší energie. Obezřetnost už je vlastnost, která svítí. Vyměňte strach za obezřetnost. Co je to obezřetnost? Obezřetnost je, když člověk se něčeho obává, tak si řekne, co pro to udělám, abych se nemusel bát. A tak i vy vyměňte strach za obezřetnost. Žijeme v posledních dnech a já už vás na to připravuju hodně let. Samozřejmě jsem byl zablázna dlouho. Dneska už i Tomášové nevěřící, kteří vůbec neměli o tom ani potuchy a vysmívali se,
tak už dneska ví, že se něco musí stát, že tady je něco divně. A tak projevujte víru. A teď, když nikam nesmíme, já taky nemůžu zatím léčit, a čekám na pokyny vlády a jakmile nám to vláda dovolí, tak okamžitě budu k dispozici a budu vás zase léčit. Sledujte moje stránky, kde bude napsáno, kdy začnu opět ordinovat. Je zapotřebí, abyste si uvědomili, že všichni, kteří jste se momentálně v tomto letopočtu narodili, nebo v minulém letopočtu, tak jste chtěli být zde v těchto posledních dnech, abyste viděli ten konec. Všichni jste to chtěli. Těšili jste se na ten konec. Tak teď to máme. A je to čas tísní, jak je o tom řečeno v proroctví. A Ježíš Kristus vlastně říkal, jaký jsou ty znamení posledních dnů. On tam říká svým učedníkům, když se na to ptali, jaké budou znamení posledních dnů, tak říká, budou veliká zemětřesení, budou války, bude hladomor a přijde morová nákaza po celém světě. A to je právě ono. A dále pokračuje, až toto všechno uvidíte, pozdvihněte hlavy, neboť vaše záchrana je blízko. A to je rozdíl mezi člověkem duchovním, který ví, co se má stát a respektuje tyto slova Ježíše Krista, když vidí, co se děje a ten stav se zhoršuje a zhoršuje, tak ale víme přesně, že to dopadne dobře. Že zlo bude potrestáno a dobro zvítězí. Kdežto lidi, kteří jsou materiálně založení a nevěří těmto věcem, nebo se dokonce vysmívají, tak teď dneska žijou v obrovském strachu. Z toho, že vidí, že ta situace se neustále zhoršuje a kam až to půjde a zhoršuje se a nemáte východisko. Denně mi volá desítky lidí a tady se mi na moje názory, co si o to myslím. Lidi mají strach, ale je zapotřebí, aby jsme ten strach neměli. Jsou tady temné bytosti, síly, které si moc přejí, aby naše energie schřadla a byla hrubá, tmavá. A to právě v těchto posledních dnech nesmíme dopustit. Proto je zapotřebí, nesmíte mít strach. Řekněte si, jsem naprosto přesvědčen, že já a moje rodina budeme zdraví. A tak to přesně bude. Nezapomeňte na vesmírný zákon, který říká, že to, čeho se hodně bojíš, budeš muset prožít na vlastní kůži, aby se z toho už nikdy nebál. Proto se prosím vás nikdo tak hodně nebojte. No a teď vlastně máme čas, můžeme si užívat života, když jsme doma, tak toho všichni využijte. Pěstujte lásku, zabývejte se krásou, choďte do přírody a projevujte humor, dělejte humor, bavte lidi, odpočiňte si, než půjdete zase znova do práce. Já taky po dlouhé době si to užívám, jsem doma, nikam nemusím, nic nemusím a je to krásný pocit. Ale už se samozřejmě těším zase, až budu léčit. Takže jakmile nám to vláda dovolí, bude to napsané na mých stránkách léčiteldavidek.cz, tak tam napíšu, že už zase léčím a budeme se zase léčit. Můžeme se těšit na to, že je pro nás připravená krásná budoucnost. A vězte, že tato planeta je pod dohledem. Pod dohledem toho, kdo ji vytvořil. Takže se vůbec nebojte, že by ten, kdo tuto planetu vytvořil, že by ji nechal zničit. Nebo aby nechal zničit obyvatele této země. To je právě
to hezký na tom, že si to, ti, co dělají to zlo a chtěli by nám ublížit, tak tohle to si zauvědomujou. A přijde velice rychlý konec s nimi, s těmi lidmi, kteří se snaží dělat zle ostatním lidem. Jak to říká Kristus, že přijde oddělení ovcí od kozlů a zrna od plevelu. A to přijde velice rychle a bude to jednou proždy. A na světě zůstanou pouze lidi, kteří se budou snažit se mezi sebou chovat hezky a samozřejmě i k přírodě a zvířatům. A tito lidé zůstanou na této zemi a ti se budou vyučovat, jak správně žít a pak bude už konečně dobře a začne takzvaný zlatý věk lidstva. A na to se všichni můžeme v této době těšit. Tomuto světu dnešnímu vládne Satan. To je třeba si uvědomit. Satan je neviditelný zlo, ale skutečná bytost, která existuje. A Satan prohlásil vůči lidstvu větu, že zvítězil nad lidmi tím, že prokázal, že není. Takže má velikou strategickou výhodu, protože si s lidmi, kteří o něm neví a netuší a vysmívají se, že neexistuje, tak se s nimi může prakticky dělat, co chce. Jsou na světě lidé a jich hodně, kteří neustále omílají, kdyby existoval Pán Bůh, tak by nedopustil tady ty hrůzy. Ale ono to je trošku jinak, kdyby první lidé se nepostavili spůrně proti Stvořiteli, tak ten Stvořitel se mohl o nás starat do dneška a byli bychom mladí a byli bychom zdraví a žilo by se nám krásně a nikdo by nám nemohl ublížit. A tyto dny, kdy se ten půlce opět navrátí k lidem, se velice rychle blíží, takže se můžeme radovat a přestaňme se bát o naše životy a o naše zdraví. Buďme pouze obezřetní a udělejme všechno, aby jsme se nenakazili a aby jsme nenakazili ostatní lidi. Zabývejte se láskou, krásou, choďte do přírody, dělejte humor, protože když děláte humor, tak svítíte a všechno krásně kolem sebe vyčistíte. Přeju vám všem, aby jsme zdárně, všichni společně prožili tyto chvíle, kdy nemůžeme ven nebo kdy nemůžeme do práce a můžeme dělat spousty věcí, které dělat nemůžeme. Pro mě to je vlastně jako když jsem v důchodu. A léčitelé do důchodu nechodí, ty umírají v práci. Protože léčitelé už třeba už je nemocný a lidi ho nenechají na pokoji a ještě já, už jenom naposled já a to je furt, takže vím to od mých kolegů, že žádný důchod léčitelé nedostávají. Ty umírají v práci, léčitelé. Takže bych se chtěl s vámi rozloučit se slovy, aby jsme pěstovali víru, 100% víru, neměli strach a pozbuzovali i ostatní lidi, kteří si nejsou vědomi toho, co má přijít, dodávali jim naději, lásku a zdárně jsme tyto chvíle přečkali společně. Děkuji vám za pozornost a loučím se s vámi s mým známým motem. Na světě je krásně, ale záleží, s kým ho prožijete. Mějte se hezky. Na viděnou.